Čaute, jak se máte? Já mám pracovní víkend, ukážu vám, co dělám. No, pálím úplně všechno, co prostě najdu, aby to v příbytku bylo velice hezké. Nebo jsem si řekla, že je na čase nebydlet ve městě, ale bydlet prostě na kraji města, v lese a plnit si to, co si přeji. A to je prostě oheň, klid, zahrádka, vzduch, prostě bazén, krmelec pro zvířata, focení v lese, velký pes, prostě mít lunu nad sebou, magii kolem sebe a plno dalších věcí, takže vám to budu ukazovat. Jsem zvědavá, co mi na to budete říkat a napište mi, kdo z vás bydlí v lese, nebo prostě u lesa, nebo na vesnici, nebo prostě radši kdekoliv jinde než ve městě. Určitě nás je víc, protože to město se mně už nelíbí. A byl čas na změnu, takže jdeme na to. A tady toto je můj hlídač. Zatím jeden, takže jsem zvědavá, jaký bude ten druhý. No ale ještě musím dodat, že to bude fakt dřina, protože ten bordel a všechno, co je kolem mě. A krásný víkend všem!